Ahoj, já jsem Wendy a vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude vlastně 5 faktů o mně a 5 tady od téhlehle osoby. Čaute! Takže jdeme na to. šroubek. Na zemi. Takže Může ve vodě. Není. první fakt o mně je, že ráda sbírám houby, ale sama je nejím. To máš pové. Takže můj první fakt je, že já se jmenuji Nikol Vývegerová, ona mi říká Nikča, ale na YouTube se jmenuji jako Julia Jasme. A můj kanál určitě budeme tady mít v popisku videa, možná. Nadávám. Takže druhý fakt je, že chodím do hasiče a to už jste mohli poznat v prvním videu, protože jsem vám to říkala, ona to loupe stěnu, nebo co to je, třeba. A chodím do hasiče a doma mám vždycky jenom stříbrnou anebo zlatou medaili, bronzovou nemám ještě jednu, anebo skočím na nějakém jiném místě. Druhý fakt je o mně, že jsem začínající youtuberka a mám 8 odběratelů, takže určitě se koukněte na můj kanál. Třetí fakt o mně, že já mám, teď bude třetí video a mám 10 odběratel a žádné komentáře. Ode mě máš. Rádi. A ještě vám říkám, čtete si vždycky popisek, to vám říkám na rovinu. Jo, no. Třetí fakt je, že točím ještě jako na svůj kanál na Julia Esme a ještě na jeden a ten se jmenuje lunito.cz. Na ten se taky určitě koukněte. Myslím si, že taky ho budete mít v popisku. Myslím si, že to je dobrý kanál, že se pobavíte. A čtvrtý fakt. Čtvrtý fakt je, že, už zase budu říkat, že, čtvrtý fakt je, že mám ráda jenom fialovou a modrou a... Že mám ráda jenom a už tady vyjmenuje 3 barvy. 3 barvy mám ráda. A to je fialová, modrá a oranžová. Oranžová mám ráda proto, že to je naše barva v hasiči, takže tak. A fialovou a modrou mám tak ráda obecně. Oranžová je ta nejmocnější barva, Není. která existuje, já ji úplně nenávidím. No nic, ale můj čtvrtý fakt je, že vlastně chci poděkovat kanálu Crazy World with Lenny and Dodo, protože mě v něm podporujou a já bych v tom natáčení i chtěla podpořit, protože mě je to něco, co mě fakt jako baví, stopni si normálně. A jako fakt bych v tom chtěla podpořit a být lepší youtuberkou. Takže pátý fakt od Wendy. Pátý fakt je, že někdo tam štěká. Teda nikdo. Někdo tam štěká. Tam někdo. Ona si tu sedla. Jejda, pardon. Na hasičárně? Ne? Jo. Čau. Volala, takže jste to viděli, jak volala. Jsem to nestepla. Super. Takže počkejte, jsem teďka. Jo, co? 14 máma. No, pátý fakt. Pátý fakt je, že jsem skoro nejvyšší z holek. A ještě k tomu pátému faktu je, že strašně mám rada vybíjenou a prostě jsem v ní, jako myslím si, že dobrá. A teďka pan učitel bude vlastně vybírat nějaké lidi a držte mi palce, protože budeme psát test na to, ako ho vybere, tak, nebo kdo projde. Budeme psát test. Nebo jako něco takového. Fyzický test, a kdo umí prostě dobře, lépe vybíjenou. No, takže mi držte palce. My taky držte A palce, Janice? jo, já taky budu. Takže držte mi palce. Až na to, že tohle oproti Vendiné ruce je docela jako rozdíl. Takže myslím, že v tom nebudu až tak dobrá jak Wendy. No, ale nevadí. Můj pátý fakt je, že já chodím do atletiky, chodím tam druhým rokem, chodím za Vítkovice a jsem dobrá nejen v atletice. Fakt, já už chodím do hasiče od školky. To nevadí, ale jako já myslím, že jsem v atletice dobrá. Určitě se koukněte na kanál Mind96, který taky asi budete mít v popisku, protože to je můj kamarád z atletiky a on taky točí na YouTube a já se na jeho videa dívám a jako mně se jeho videa líbí, protože ho prostě znám a už má 220
240 odběratelů nebo nějak tak, A takže už tohle navíc. bych ukončila a ukončí to. Ano. Jo, takže ona si tady v klidu odejde k pískovišti, jde si hrát, že kopat píseček, dělat, stavit hrady. Jo, takže super. My se s váma teda loučíme obě dvě a čaute. Ahoj!